Já tady někam položím bloky, protože se nevšli do čestě, díky. Myslím, že si zbalíme všechny své tři diamanty, které jsme natěžili a stěhujeme se, psi. Jestli takhle budeš pokračovat. Já už mám nabalený radši. Šáďo, jak tady můžeš mít grassblock s trávou nahoře? To je zateplovací systém, ty jsme se to učili ve škole, že hlína a zemina celkově jako jeden z nejlepších systémů na zateplení. Ne, ale jsi blbej, takhle ne. To je okro. Tvoje máme, no dívej, teď tam tady teče, vidíš? Tepelný most, typický tepelný most. Eve, vítám vás u dalšího videa, já jsem Getfire, vedle mě stojí napravo Shadrran. Jo. A nalevo Epsilon. Ahoj, dámy a pánové, děti všeho druhého. A dnes půjdeme rozdrtit první stadion, pokud nám popřeje, kdo nám bude přát, prezident? Juxaron. To bylo nějaký zaklínadlo, dobře. Jasně. Welcome to the Rock Gym. Regionals. Čím to na toho hňupa? Yes. On má britskou vlajku na hlavě. A vypadá jako diamant. Ten pocit, když nemáš nic starého, tak si uděláš Minecraftový skin diamantu, aby se aspoň vypadal trošku víc cool. Dal ti beč. A já jsem nevyhrál. A to je salát, si šedi z toho. Jo, ty jsi prohrál, a jo? Proč tady prodávají Fisher, když je Fisher zakázaný? Je to rebel! Mám po něm hodit pokybal, dobrý. Akce tance. Tak započne druhý zápas. Kluha to používá psychní za půl života. Dvaj. Let the battle begin. Já jsem si prohrál. Scout, docela dobrý scout, škoda, že nepopálil. Koho teď? Druhou Vajla, ten je docela rychlej. Oje, dobrá volba. Kolik zhruba stojí tak ty TMka? Od 250 po liter 200 někdy. Solrock, mám zkoušet Solrock, nebo mám změnit? Dělej. Solrock bude mít Acrobatics. Můžu dát Pursuit, dám mu to něco. Solrock je taky psychický, ne? Nebo ne? Je taky psychický, pravda. Dám mu Pursuit, bude to účinný, nebo je lepší Megadrain? Můžeš to zkusit, anebo vyměnit do něčeho, co rezistuje ten větrný útok. Na větrnej. Mhm. Teď doufám, že mě nezabije. Tak, a, jak jsem říkal, že mě nezabije? Acrobatics, jo no, hele, dobrý příběh. Bude na něj účinnej zemní útok, bude muset. Ne, ne, on má levitaci. Tak, headbutt. Havo, prdel, nejlepší útok. Okej, okay, normální útok do kamenejho typu, nevím, nevím, hele, Epsi, jestli já tam... Já jsem profesionál, vím, co dělám. Fuck. On schytává jeden úder, A... Nevím, jestli to byla nejlepší volba. Ne, easy, to mám pod kontrolou. Kubom ještě drží. Kubom drží, kam to je táč, to je největší táč tady odsaď. Už já jsem prdeli, co budu dělat, co budu dělat. Aspoň se nějaký pokémony. Jo, na ty stejný co... Airquake. No, dobrý, takže víme, že má Airquake. Kluci, já mám strach, co mám dělat. Ok, klid. Takže použijeme meditace. Zabij ho, zabij ho. Shut up. Doufám, že budu rychlejší. A seklo se mi to, nádherné, líbí se mi to. Zatím je tento zápas velice napínavý, člověk nikdy neví, co má použít. Prosím tě, už cipneš nebo něco takového, doufám, že začnu. Kámo, rozhoduj se! Rozhoduj se, jak mám... Pravděpodobně mě proti tobě dá psychy, bych to tak viděl. Ale já jsem psychický, takže to bude k ničemu. A ty jsi bojový, ne, Bedi? Ne, ne, Bedi, ty jsi psychický. Jsi si jistý? Jo, sledoval jsem to, já jsem myslel, že je bojový a on se umí naučit jenom bojový toky, bude jak psychický. Cože tam máš, psi? Meditate, tohle. Ty te, no. Víš, ne? Easy. Asi se ale vážně se to nějaký kdy bylo hoší. Asi jsem mu sekli internety. A já nic nevidím, nepíše něco. You feeling okay now? Hey yo, Jani, you feeling okay now? No, tak asi. Jak to, že začal? To nie je na to. Aron. Metal Claw. Budeš plakat, ty dívko. A nebo já budu plakat. Ne, on Aron. Bude plakat. Easy. Aron ho easy. Bur- Sturdy. Easy. Jo. Palec na. Probob... což je to? Probopas? Miss Protect? Protected itself? Aron dává Protect, stealth roky jsou ve hře. Do háje, jsem v ryti.
Ale bude asi rychlejší než on, že jo? A vidět, že on dá stealth rock, tak se mohl dát dva metalkovy za sebou. Ještě creep. Uvidíme, co mají dělat teďkon. Tak zatím dáme juice, já se rychle napiju. Jeden power, díky kámo, díky. Jsem dal tě. Tak máme larvitara už jenom. Trash, trash. Ty mám dát bulldoze asi jo. A nebo taky ne. Okay. GG. GG. Easy. Kolik jsme jich sundal? Dva. Tak jděte. Pojď nás zachránit. One eternity later. A nebylo to vždy. Víte, co je delší než ty takový ty seriály, jako je Ulice nebo Ordinace v Růžový zahradě? Nic není delší než Ulice. Čekání na GTA, jestli vytrénuje Pokémony. 2000 years later. Pánové, děti všeho druhého, takže vítám vás na našem třetím zápase s gym leaderem Darren z Diamond. Já jsem to zase nedotáčil. Proti Getfireovi. Geta, kde seš? Tamhle, oh, Getfireovi. Darren z Dem něco má kamenné typy a Getfire má připravený svůj bombastický shitu s tým. Getfire nyní zaplatí $100 a zápas. Cože mám napsat? Dámy a pánové, zápas nyní může začít. Getfire má zaplacenou pokutu a je to tady. Darren z Diamond pohlává svého peníze. Počkej, řekne mi teďka něco, jako já jsem zaplatil stovku. Ano, čau. Let's rock. A prvního Pokémona to máme Lunetona, ano, tento Pokémon má velmi krásnou grafiku a Getfire používá svého Psyduck, kterou netrefil, takže se jde znova, nebo ne? Aspected battle. A je to tady. Začíná velkolepý zápas. Luneton je samozřejmě kamenný a psychický typ a Psyduck dostává pěkně na prdel, ale je to docela nerozhodně. Luneton má půlku zdraví, jak Get asi teďka zareaguje a velmi špatně. Psyduck teďkon ze hry. Psyduck je mrtvý, jdeme na dalšího Pokémona, co tam Get má asi připraveného. A to je na půlce životu. A máme tu Azumarill, což je velmi zajímavá, dobrá kombinace, zdá, že jsem se připravil, jestli má Azumarill nebo Merilla, tak mi řekl, že má Merilla, blbec. A v té době jsem měl ještě Merilla, kámo. Teď už to má vyvinutý. Přijde nějaký switch. A Azumarill dostává solidní obrana. Je to skoro po životu, ale Luneton je dole. Dobrá práce, jdeme se podívat dál. Máme tu Lilipa, což je kamenný a listový typ. Je to prehistorický Pokémon, velmi... Já bych řekl, že můžeme očekávat Giga Drain. Poradí si s tím Get, já bych použil Ice Beam v této situaci, protože to by ho mohlo nebezpečně přivést... Ten bohužel nemám. Vidíme, co použije Azumarill. A je to Getfire do Grotla. Na Grotla, velmi zajímavá kombinace těchto Pokémonů. O, docela dobrý. Silná obrana proti travním útokům je tam zdát. Razor Leaf a Getfire dostává velmi silný. Co to bylo? Ne, to Razor Leaf, ale tam posílá. Ne, byla to Sludge Bomba od Lilipa, která udělala velký damage. A teď to Grotla pravděpodobně, ahoj, Grotla je mrtvý. A dorazila Grotla. Budeme dělat, že nás to mrzí. Okej, okay. Oh. Budu dělat, že Cloyster je rychlej. A Cloyster zabíjí Lilipa na jeden útok Icicle Spearama. Velmi zajímavá taktika. Potahal. Co tam máme dál? Další to povolává Probob. Vychází Probas, to pravděpodobně bude elektrický útok. Počkej, on umí elektrický. Ano, umí ohnivý, elektrický a všecko ostatní. A Hidden Power. Je tam Thunderbolt, Cloyster odchází na ránu. Je, jsme rádi. Máme tu Mankeyho. Dobrá volba, 14násobná efektivita. Doufám, že oh, psychiko, solidní damage, ale nestačí a to. A je taky mrtvý. Ne, není velmi parádní. Manky teďkom bude rychlejší, sundává proba pase. A co to máme dát? Aerodactyl. Teď vidíme Aerodactylový útoky. Manky odchází. Pryč. Earthquake. Azumarill, Thunderfang, pokud se nepletu, ano, má ho, jo. Ale Azumarill se drží. Povolává. Dobrá defenzíva. Zajímavé, já mám pocit, že Azumarill další kolo nevydrží, ovšem to vůbec nevadí. Avoided the attack. Nicely done. Další damage doma. Aerodactyl skoro dole, vysí na posledním vlásku života. Proč neumřel? Ano tak, to není fair. Přichází Growlithe. Ne, já jsem měl použít Quick Attack, já jsem měl Quick Attack. Aerodactyl je rychlejší, bohužel, dobrá práce, ale Getfire dostal se dál než Epsilon. Pokud se vám video líbilo, můžete se nechat like a můžete se přihlásit k odběru, rozhodně se podívejte na ten channel toho druhého. A pokud máte nějakou taktiku, kterou byste mohli využít proti těmhletěm gym leaderům, tak to napište do komentáře a my to snad nějak zhodnotíme a nějak to vyndáme v příštím díle.
Tak to bylo do mě asi všecko, moje jméno bylo Epson, vy jste byli na kanále, vy jste zaujíme se další videa, takže jsme lidi. Nazdar.